Dobrou chuť. Děkuji. Počka. Máš hlad? A jak bylo to dál? Prostě by můj notes. A, tvůj notes. Vytřel jsem si s ním prdel. Je v něm celý můj život. Ty hnusás, Vaško! Neublížuj mi. Promiň. Já jsem ti neměl pouštět ty akčňáky. Ty filmy mi zachránily život. Počkej na konec. Všechno dobře dopadne. Nemáš kousek chleba pro Peťu? Kudaj. Máni. Miluji vás. Hledal jsem vás celou věčnost. Zjevovala jste se mi v záblescích, až jsem vás konečně spatřil. Ano, představuji si a píšu film, který jednoho dne natočím. Mama always say, life is like a box of chocolate. It was a teenage wedding and the old folks wished him well.